žereš, stále žereš, stále žereš, stále žereš, stále žereš. A ho můžete bodnout. Bodnout vidličkou do oka. Bodnout vidličkou do oka. Vy nebýt dobří lidé. Vy nebýt dobří lidé. Vy nebýt dobří lidé. My si nepořídili dobrého robota a si ho budeme muset odeslat zpátky Severní Korea reklamace nepřijímá. Severní Korea reklamace nepřijímá.